Tak bylo to z obou stran hodně bojovné utkání a hodně nepresnosti. Bohužel po naše hrubé chybě jsme dostali samozřejmě gól a opakuje se to dookola, to znamená zkušení hráči zlyhali v koncovce tím, že ne, že mi nedali gól, ale netrefili ani bránu, jo. To znamená každý hráč je zodpovědný za řešení situací jako a to, co nedal Juhár na silné nohe a to, co nedal Škoda je trestuhodné. V fotbale se hraje na góly a hledat nějaké vymluvy o tom, že ty zápasy nezvládáme, je to o goloch. Pokud s Karvinou zahodíte to, co zahodíme, pokud samozřejmě zahodíme na Slovácku to, co zahodíme, jako jo, tak si samozřejmě nezaslužíme tě zápasy vyhrát. Pokud chcete vyhrát, tak musíte dát gól. To samozřejmě čím dál těžší se zvednout, jo. To znamená, můžu říkat, o čem jsou hráči kritická, já nevím kolik, vy jste o toho novina, nevím, či 4, či 5 zápasů jsme dali gól. Ty šance samozřejmě máme, je důležité, aby hráči zakončovali ty akce, zakončovali mají. Člověk přemýšlí, chce tam hráčů samozřejmě zkušených, kteří mají potenciál dát gól. Samozřejmě někteří hráči jsou vyzbojovní, někteří by samozřejmě góly mali dávat jako a pokud nemáte ani jedno, ani druhé, tak je samozřejmě problém.